Satraceně. Co si to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. Kdo je Frank? Achu, dej mi nějakou brokovníku, ti říkám. Ježiši, kurva, skrč. Prostě mi kurva neřekl, že Ečko, když zmačknu Ečko. Že ho mrdnu. Jaké časy teď si, já vůbec nevím, já tu hru hraju poprvé, já vůbec nevím, hej, ví to můj chat. Vím, že tu to všichni hráli, tady tu pitcoinu. Není to pičko, na to dobrá hra, jo, ale já vůbec nevím, vím, že hru nějakou omeletu, nějaká mise omeleta, musím tady, vole, zabít nějakého toho, vole, Frankensteina, nebo toho, kurva, já nevím. Já jsem úplně debil, já jsem z té hry úplně debil. Lepší platit pokutu, tak jo. No, žij v pohodě. Stejte se. Ani spokutujte a budu v pořádku. Co jsem udělal, kurva, do piče? Tak pí... Tak vole, koži. Děkuju za vaše skurv... Teď já vás nebudu poslouchat, vole, čet, vy jste fakt zmrdí. Mě tady radíte ani... Slavěko, je to celý znova. Děkuju. Ale tak kvěr, já bych tě dopíč. Rychle, startuj, kurva, jeď, vole, jeď, kurva, do píče, vole, do půjde policajt, vole, kurva, jeď. Kurva, to nejede. A dost. Ty, co tady, kurva. Je vůbec nevím, o čem mluvíš, ale jo, udělám. Kurva, jsem právě přišel o auto. Hej, stůj. Kurva, vole, vůbec nevím, kam mám jet, vole. Sakra, vole, mi 2 promile v krvi, vole, to je špatný. Nejde zapnout, tak na piču, vole, asi jdu zahoukat trochu. Kurva, tohle na hovno. Joši. Ok, už vím, co mě čeká. Ty tam týpoš, vole. S tom psnem. Už nás zase znova. Do píči, Joši, tak tohle je náročný, tak tohle je pak náročný, já ty se mě prděl. May it be an evening star. Ok, tak tady se stýlí. Pičo, co si to je? Kurva, on je tady. Vždyť jsem ho neviděl, pičo, skurvený textury, vole, tady vteře, pičo. Ne, já to musím raz dva. Hej, hoši, sami jste to viděli, že on tam nebyl. Že přijdu tak, Dobrý, to vypadá v pohodě, tohle vypadá, že bych to měl... Sakra. Kde je Morty? Není tady nikdo. Já na to... Úplně. Někoho sem rychle pošlete. Slyšeli jsme střelbu a tak jsme radši zůstali vevnitř. Vole, co je? Určitě to bude. Co je, vole, co tady jako? Kurva. A do piče.
Drž mě. No co je? No do píči. To prdele, no prdele, už je to prdele tvrdě. Kurva. Co mě to zabilo, vole? Mě vybuchlo auto, mě tam někdo dal bombu. Si na něho, si na něho počkej. Pohoda, jsi se splněna. To prdele. Já jsem nevzal ty dokumenty, musím se pro ně vrátit. Jaký dokumenty do píče? Co jsme z obědu? Já nevím. Jo, Hermelín, Hermelín smažený. Promiň, koti, ale zasloužil jsi to, nechtěla...